Tak zdař borci, vítejme v nelehké době a díky všem za velkou podporu. Nemám roušku na sobě, ne proto, že bych ji nenosil, že jsem známý lovec roušek, ale jsem doma, takže tady zatím ještě na zahradě nemusím, nicméně vybavený jsem. Dal jsem si bránička, máme jak dvojkový respirátor bez ventilu. Mně už to bylo divný v práci, že když kluci nosili s ventilem, tak vlastně jenom chránili sebe a to, co vydechují ven, tak je normálně volný kapenky a tak dále. Takže máme bez ventilu dvojku a máme plynovou masku a tu musím, protože mi přesně jsem myslel, že k tomu je filtr. Tak stála 120 korun, filtr není k dostání, ale levnej stojí pade až 200 podle toho, jak jde, ale prostě není k dostání, takže sem prdnu něco, vole, dáme na něco, jo, ale nic, to je jenom takový, že za 120 korun jsem ji koupil a ještě jsem měl kliku, ale už je vyprodaná, takže takhle. Ale proč točím tohle video, jednak teda všem držím palce, a nastávají jako nějaký pacienti, jako jo, prostě já už jim jinak nedovedu říct, který se ptají typu, jestli platím vůbec daně a jestli to, co dělám, tak jestli mám nějak legálně a takovýhle a mysleli si, že pronajímám svazovou vodu, ale já vás teď k tomu řeknu pár věc, jo. Že daně neplatím, danu neznám žádnou, ale státu daně jako takový odvádím. A tady mám takhle pár věcí, které vám chci ukázat, přestože je krize jako kráva s odpuštěním, tak jak to tu mám, přehled o příjmech, kde to mám vrazítko, tady, já si to musím nějak svaknout, aby mi to neuletělo, jo, ale to je jedno. Takže, finančnímu úřadu jsem daňové přiznání odevzdal a hele, dokonce tu mám 4.3., jestli to tam bude vidět, jo, prostě, a daně mám zaplacený. Jo, pak samozřejmě socká zdrávka, takže tady máme socku odevzdanou, nebo zdrávku, socku, tu vazítkou nemám, protože mám daňovou povinnost 0, ale je to odevzdané taky, jo, co se týká toho, tak tady máme oznámení o provedení příkazu k úhradě. Jo, kuna Bohumil, to je daň. A tady je zdrávka. Takže přestože je v období, jaký je, tak daně mám zaplacený a všecko mám uhrazeno. Jinak jsem zaměstnanec, takže mám to vedlejší příjem a můžu říct, že platím méně jako kráva, jo, že mám skoro všechno přes účet. Co se týká EET jako takovýho, tak každý je tady na mrtvici s EET. Já jsem byl na finančáku se na to zeptat a teď to teda odložili díky té krizi EETčko. Ale já budu spadat asi do režimu, nebo spadat určitě budu do režimu, kdy dostanu účtenku a budu jednou za 3 měsíce odvádět výkaz a budou to účtenky na EET. Jo, ale přemýšlím prostě i do budoucna pro svůj klid, zjistím ještě, jak jsou náklady, přemýšlím pro svůj klid na tom, že si normálně vemu terminálek malej, jo, i když ho asi nevyužiju, protože pokud je to tak, že mi přijde pár lidí zaplatit cash, tak asi to spraví ty účtenky od finančáku, jo, prostě, ale uvidíme. Všechny mi stejně platí přes účet a je taky bezpečnější pro všechny, je to dohledatelný. Výpis mám, no a potom zase pacienti, jo, ptají se,
Jak to, že pronajímáš svazovou vodu Labe 4.1.1.0.5.5, tak vrátím všecky na zem. Já nepronajímám žádnou svazovou vodu. Já pronajímám loď a molo, který jsem řádně zaplatil. Mám na všecko povolení. Jo, a nabízím služby někdy, že vemu na loď jako průvodce, jo, což je ve světě běžný. Jo. Akorát tady prostě Tataři si na to často neumí zvyknout a tak to prostě je a budeme jezdit po Labi dál, i když teď je doba, jaká je, prostě ještě, že jsem na Vánoce neprodal všechny zájezdy, jo, protože já jsem vystřelil na Vánoce, že mám voucher jako dárek pro manželky svým přítelům a manželům a já nevím komu, jo, a měl jsem ho jeden den na internetu, za tu dobu jsem prodal polovinu letošního roku, jo, prostě, a to jsem i zdanil, ku podivu, jo, prostě mám výjezd z účtu, a co bylo vtipný, že jsem to rychle stahnul, protože jsem říkal, ty vole, prachy utratím, a pak co se bude dít, jako něco se stane, přejedeme vlak, bude nějaký průser tady máme, že jo, naštěstí mám takový dojem, že budu jeden z mála, který na tom bude profitovat, protože nikam se teď do zahraničí smět nebude a já mám prostě dvě lodě, molo, bude tam teď bydleníčko a je to jeden z mála koníčků, který zatím nezakázal, jo, zatím se může ve dvou lidech v tuhle chvíli, jak je dneska nařízení vlády, může jet na ryby, samozřejmě roušky, takže pořád se může nějakým způsobem jít do přírody a tak dále, na to se docela těším, z toho mám radost, že to takhle jak to je dopadlo, no a doufejme, že nás ten koronavirus nějak to, takže pronajímám molo, mám pronajmutý místo u Labe, kde dva roky jsem běhal okolo toho, teď tam bude i taková jakoby velká cedule parkování pro lodě, jo, prosím vás, kdo byste chtěl ke mně přijet z vlastní lodí, jo, tak to bohužel nejde, protože já vám ukážu hned proč, ano. Protože je to takto. Jo, prostě já můžu mít jenom jednu svoji loď, která je podle smlouvy a jedu neregistrovanou. Jo, takže prostě tam bude cedule a tak. Takže kdo bude chtít, veme si moji lodičku s motorem, s benzínem na celý den, 2-3 měsíc, to už je jedno prostě. A může si chytat, courat, jezdit, zavážet, třpitkovat, blá, blá, blá. Tady máme od povodí smlouvy. Mám to už pro komerční účely, takže tady máme od povodí Labe, že jo, nejedlného, blá, blá, blá. A tady máme, že taky mi zvedli letos trojnásobně nájem, jo, aby se mi neskrátili žíly, jo. Jak je to tady, je sjednán pro účely s uskutečňování ekonomických činností, takže pokud bude mít někdo problém, že to mám na soukromé účely, ne, mám už taky, díky tomu povodí, mám už trojnásobný nájem, ale to co, taky člověk neposel, jo. Holce, nějaký benefity musí obětovat, no. Takže daně mám zaplacený, sociálku, zdrávku mám zaplacenou, předčasně, ještě než bylo třeba, jo, prostě, a už mi jako přišly nějaký věci, jako ta propra. A ještě čekám na zbytek, jo, ale teď vám ještě neřeknu jako v detailu, jo, prostě, ale musím říct, že losos patentka, to je nářez. Myslím, hodně se to podává olehni a myslím si, že to bude lítat. Jako jo, prostě. A to vám představím v příštím videu. Chci jít k vodě, ale dneska já mám home office teďkon, protože u nás ve vsi je nákaza. Prostě nějaký příslušník ozbrojených sborů při své službě k tomu přišel. Nějak slepej houslim. A chovají se odpovědně, ty lidi napsali to všem na dědinu, takže víme, kdo to je, linčovat je nebudeme, samo sebou, akorát ještě dneska vytisknu nějaký dopis, dám ho do obalu
hodím jim to do schránky, jestli nebudou něco potřebovat, nakoupit, dojít pro něco, nevím, prostě něco vyřídit si, když jsou všechno zavřený, ale oni nesmějí ven, mají sice zahradu, ale taky psycho, že jo, když máš karanténu. A tak budu se jim nějak snažit pomoct, jako jim tady lidi pomáhají ze vsi. Doufáme, že to zůstane jenom takhle, ale nikdo neví, protože přesto, že mi Eva říkala, že k nám se to nedostane, no tak je to tady, že jako, jo. Takže nikdo není v bezpečí, nejvíc neseru běžci bez roušek. Já jsem volal Benga na jednoho, ty si pro něj přijeli za 5 minut, jako jo, prostě, takže v přírodě, všude musíte mít na rybách, všude musí být rouška, jo, furt. 24/7, jo, a max 2 lidi teďkon, takže prosím vás, dbejte na to, dodržujte tenhle ten předpis. Myslím si, že naše vláda udělala dobrý krok a jinak ke zmiňovanému seriálku, co se týká, co chystám, a včera vyšel Fin rybáři, že tam budou přední kapráři, neřekl bych úplně přední kapráři, protože já mám s kaprařinou etický problém, pro mě to je stupiní rybolov, ale teda ten, co se provozuje, tak jak se provozuje v tuhle chvíli, ale budou tam přední lidi z kaprařiny, jo. Budou tam přední lidi ze všech možných rybářských, to je jedno, jo, prostě. A bude to úplně nový téma, trošku revoluční, tak se těšte, tak jak říkám, daně mám zaplacený, videjku točím tak na surovo, nebudu k němu dávat ani muziku, se mi nechce. Prostě ho tam pošlu s nějakým headlinem, Kuna neplatí daně, nebo tak něco. A říkám, kdo bude chtít přijet, tak ještě chvilku vydržte, protože v tuhle chvilku možná budu muset přebukovat ty dubnový termíny, co tam mám za zaseknutý na později. A takový ten březen, okay, ten květen bude už jasný, co prostě, takže tak hlavně, jestli to takhle aspoň dopadne, ten nárůst, který je, není tak strašlivý jako v okolních zemích a je možný, že se nám to povede nějakým způsobem tady v České republice zkrotit, já už krkám taky, jinak mám home office, jo, ty vole, že já radši nechodil do práce, tyjo, protože furt jsem na telefonu, furt něco dělám, mám vzdálený připojení do firmy a to je snad horší. To je snad horší, než být v práci, jo. Tam nikdo dokonce nepřijde, ale tady každou chvilku někdo volá, co, v čem jsem zalezlej, co právě dělám a takhle. Takže těším se docela do práce mezi lidi, ale neodvážil jsem se to nezavolat v sobotu šéfovi, musel jsem to udělat trochu diplomaticky, protože on tvrdí, že jsme jako, Ferdo, drž piču. On tvrdí, že jsme jako nepostradatelní na těch funkcích, co tam děláme zrovna chvíli, ale tak jsem říkal, musím to udělat diplomaticky, jak jsem říkal, hele, šéfe, já v pondělí přijdu, ale abys věděl, máme tady 150 metrů ode mě, je koronavirus, jo. Tak nadskočil, že jo, to se doma, že jo, prostě, ale jinak, kdybych chtěl, tak přijdu, no, zatím nemám příznaky, nemám nic, až na tu hlavu jsem padlej, ale to je celkem v klidu, no. Jo, a půjdu dneska si rejt záhon, protože jsem docela vyčerpán z dnešního administrování a tak, no. Takže hele, ať se vám všem daří, to zvládneme tohle z toho. Těšte se na seriálek. Nevím přesně úplně začátek, jo, timing, jo, prostě nějaký line-up. Mám to v hlavě, mám to pomaličku dát, dneska to budu dát na papír, pošlu to zmiňovaným, aby si k tomu napsali nebo dodali svoje potřebný a říkám, některé témata, které tam se budu zmiňovat, ty tady ještě na videích nebyly nikdy a bude vás to hodně zajímat, jo. Prostě bude vás to hodně zajímat, jsem s tím tajemný jak hrát v Karpatech, ale vím, z jakého důvodu to dělám, jo. Protože to je tak zajímavý, že prostě nechci, aby s tím někdo vyjel a začal mě kopírovat, nebo o tom začal někdo se bavit, jo. Ale po prvním dílu, já počítám, až uvolněj trošku cestování, to znamená, že se bude někam moc jet, tak natočím první díl a obratem ho vypálím. Takže jestli to bude za 14 dní, za 3 týdny, nedá se říct. A pak bude v průběhu roku další. Uvidíte spoustu zajímavých věcí, nových, neotřelých.
Jo, prostě. A pro některý možná revoluční. A některý možná naučím chytat, jo. Ale to je jedno. Jo, prostě, takže takhle, držte nám palce, držte palce si všem, aby jsme si drželi, upřímně řečeno. Já si jdu vyprat roušku, vyčistit masku, hodit to na ITčko, prostě a hotovo, no. Hotovo 20, no. Tak jo, děcka, mějte se, čus bus, autobus.